Dobrý den, dámy a pánové, vítám vás u nového videa. Omlouvám se, že už dlouho nevycházelo další jiné video, tak se moc omlouvám. Mně se v tu dobu nechtělo moc natáčet. Tak už se nám to načítá, to bude rychlovka, teďka to hodně přeblikne. Pum. Tak, jdeme se prostě do hry. Tak, Maruška nám chce něco říct. Ježmar, co se stalo? Jo, dobrý. Tak, nějaký bláboli nám říká. No, něco nám řekla, ani nevím co. Takže něco vyrobit, ne. Něco nám chce ještě něco říct, nebo co? Ne, nechce nám něco říct. Tak jdem pod vodu. Něco by si nezbíral, myšmere, tam je nějaký signál, tak tam poplavem. Měl bys plávat. Tak jdu na to, tak já se vám ozvu. Tak, už tu skoro jsme. Jdem pod vodu. No, doufám, že to bude stát za to. Doufám, že tam najdem nějaký dobrý fragmenty, tak já se nadechnu a můžeme jít na to. Já jsem si tak všiml, že nemáme nůž. Co to jako je? Tak já ho do příštího dílu udělám. Nebo v oskrínu. Co to je za fragment? To je fragment Simota. To si myslím, že ještě ani jeden nemáme. To je megálně dobrý. Jo, fakt ani jeden nemáme. To je megálně dobrý. Blbý, ale už já nechci baterku PDAčku, vezmu PDA. Tak, je tady něco ještě? Ne, není. Tak, plavem nahoru. Já vlastně jsem mohl používat ten. Tak, už jsme skoro tady. Takže tak. Jdeme na to. Šmarem, já jsem se sekl. Jsme tady. Co bychom... Máme mobilní loděnice? Ne, nemáme. Nemáme kompletní plány, tak zkusíme najít nějaký. Doufám, že se to vyplatí. Jdeme na to. Tak, je to otevřený? Ne, není. Proč reálně teď není nic otevřený? Žádná krabice. To mě nedává vůbec smysl. A prosím, pomozte mi. Můžete mě to někdo vysvětlit? Ne. Proč tak? Není nic. Se na to... Tak se alespoň nadechnu. Tak, jsem nadechnutý. Nechápu, jak to může fungovat. Prostě tam jsou bubliny. Na to máš pusu, nebo co? A tomu moc nerozumím. Tak, měl bys spávat, mě křupl prst. Tak, je tady něco. Je tady něco. To vám... Dobrý. Au. Nějaká piraně mě kousla. Tak, doufám, že se vám tohle video mezi tím líbí. Můžete dát like a odběr. No, tak co bychom... Jdeme plavat tak počkej. Nic. Doufám, že ještě teď něco bude. Jdeme na to. Tak doufám, že budou dobré věci. Tak vidím hodně fragmentů. Si myslím. Tak moc ne. Ale tady by mohly být fragmentíci. Doufám, že tak bude zase na Simota. Co? On to je fakt fragment na Simota. To je megálně dobrý. Kolik potřebujeme fragmentů? Máme druhý ze 3. To je hodně dobrý. A ještě jeden by to chtěl. Co to je? Nějaký
nějaký řídící centrum, nebo co to je? Dobře. Takže máme tady nějaký fragment Simota, to si vezmem. Ježmar, co mě hryzlo. Já plavu na hladinu. Pam, pam. Tak, ještě něco by to chtělo. Kouknu se, jestli jsem tam něco nevynechal, a to doufám, že ne. Takže pam. Tak máme nějaký stůl. To vypadá. Tak si ho oskenujem. Skenuj. Když máte tak nějaký vozítko. Co tak máme? To nepotřebujeme. Si myslím. Tak ještě tady něco, je ten box otevřený? Ne, není. Nic tu není otevřenýho. Tam je tam něco. No, nic tu není, tak já plavu zpátky. Je to ještě něco? Co to je? Nevím. Tak já plavu nahoru, tak se vám ozvu. Až budu nahoře. Tak, jsem tu zpátky. Jdu plavat dolů. Doufám, že tam bude něco dobrého. Další fragment Simotu. Jo, už máme celý, což je megálně dobrý. Tak. Tak, zatím ještě tady nic nevidím, tak já plavu nahoru, když už mám kyslíku ještě dost. Tak já se vám ozvu, až budu zpátky. Tak, ještě jsem tady k cestou počka. Tady toto titána, nevím, jak se jmenuje, ale je to Leviatan v angličtině nějaký. Já si myslím, že jsme se už oskenovali. Jo, oskenovali. Mě to totiž nepíplo, tak no, tak už jsme tady zpátky v domově. Tak, něco si vykraftíme, ale tak mám nějaký oceloplastový ingot, zajímavé. Měděný drát, co bychom se tak vyrobili? Máme tady něco? Pití žádný nemáme, takže půjdu nazbírat. Protože mám žízeň. Fakt nemám. Tak půjdu zpátky se napít, nabumbat. Tak, když už začíná noc, ne. Tak se rozsvítím Seaglight. Tady měchýřovec. Ještě nějaký, měchýřovec. Další, pojď ke mně, yes. Další, mňam. Další. Já říkám další. Nějaký jídlo taky potřebujeme, to vezmu. Já říkám, že ho vezmu. Já tak nenávidím. Vzal jsem ty předchozí, myslím si, že jo. Tak ještě něco bych mohl vzít. Ještě tohoto. Že něco k jídlu. Jerryho si vezmu. Ještě tady čuníka. Tady kyslíkové houby na baterky. To si taky vezmu. Na hladinu se nadechnout. Tak. Vyrobíme si píčko.
asi v příštím díle půjdeme na tu prozkoumávačku kvůli tomu, že aby nebylo tohle video moc dlouhý a aby jsem to mohl natočit kvůli tomu, že YouTube často mě nechce vydat videa kvůli tomu, že jsou příliš dlouhé a proto jsem moc nenatáčel. Tak poslední voda. Tak já bych se dneska s vámi rozloučil, tak ahoj.